Chalupa u Desné, v Petrově nad Desnou. To je ten relax, který právě teď chceš. Tak na to pojďme kouknout. Nacházím se v kuchyni, která je plně vybavená. A když říkám plně, myslím tím opravdu plně. A tohle všechno na vás tady bude čekat. V koupelně máme sprcháč, vanu, pračku a je tu i fén, tak ho nechte doma. V naší chalupě se vyspí až 12 lidí. Tento pokoj se nachází v přízemí, takže je vhodný pro vaše prarodiče, které vám pohlídají děti. Nebo pro ty, kteří chtějí soukromí. Nudit se tu nebudete, najdete tu omalovánky a taky spoustu her. Nechybí ani knihy na dlouhé večery. Schody vás zavedou do podkroví, tak se pojďte podívat. Najdete tu jeden pokoj s manželskou postelí, klimatizaci a telku. Horní patro má také svou toaletu, takže po schodech nemusíte. Obybák, ložnice, no si tady chceš trávit společné večery. A telka, ta je v každém pokoji. Pohodlné postele, které vyráběl sám majitel. Klimatizace, bez které se v žádném horkém dnu neobejdete. A taky lampičky, se kterými se nebudou na záchod bát ani vaše děti. Tohle je Jirka, váš sympatický hostitel. Darec, těším se na vás u nás v chalupě u Desné.